Dnešní díl bude patřit šmejdům, obchodníkům s dezinformacemi. Wow, pojďme se na to podívat. A ne, jak jsem se stala obětí jednoho z nich. Už to bude rok, co jsem namluvila tohle video, které se stalo z nějakého záhadného důvodu fakt virálním a upoutalo pozornost manipulátorů, těch, kteří jsou evidováni na stránkách Ministerstva vnitra v České republice, jako ti, kteří jsou jediní správní k tomu, aby nám řekli, co je pravda a co ne, kdo říká pravdu a kdo ne. A víte co? Vzali mě, proprali mě, ukázali, že jsem dezinformátorka, aby se mi museli omluvit a říct sorry, jsme se spletli. Všechno, co jsme říkali, byla lež, takhle je to správně. Pojďme se tedy podívat, jak z vás mohou udělat hned tak dezinformátorku. Aniž by ověřili fakta, aniž by se vůbec podívali na tu skutečnou podstatu věci. Je to velmi snadné. Tyhle organizace, které byly založeny relativně nedávno, fungují velmi, velmi prapodivně. Mají velmi prapodivné donory a způsob financování, velmi pohodlný velmi často. A samozřejmě jsou tam i dobrovolníci, kteří to dělají zadarmo. Lidé, kteří se vlastně nějak ve společnosti jinak v podstatě neumí etablovat, anebo jsou ve své profesi nějakými nižšími formami, jaksi živočišnými a nedostanou se nahoru a celou dobu, velkou část svého života koukají na ty druhé takhle ze zdola a jakmile přijde nějaká malá možnost, ty, kteří jsou lepší než oni, chňapnout a stáhnout, tak jdou do toho. A tenhle boj s informacemi, který vyhlásila vláda, Ministerstvo vnitra a nyní teďko i Ministerstvo obrany, tedy nyní ono to není úplně nově, ale v uvozovkách nyní, ten přesně takovým lidem přeje. Pojďme se podívat na šmejdy, obchodníky s dezinformacemi. V současné době hýbe Británii kauza zmrazování účtu lidem, kteří mají nepohodlné povětšinou pravicově konzervativní názory. Některé banky se rozhodly zmrazovat a již neotvírat účty některým osobám, které označují takzvaně jako politicky exponované. Exponovaná politická osoba většinou jste sice, když jste politik nebo nějak člověk, který pracuje v politice nebo má příbuzného v politice, ale nyní se to rozšiřuje i na osoby, které vlastně veřejně vyjadřují své politické názory, což je absurdní. Stalo se to teď Nigelu Faragovi, kterému před 2 měsíci zmrazila jeho banka, u které má od roku 1980 účet. Co se řeší? Zajímavé je, že toto řeší okamžitě ministr financí, který se rozhodl a hned proto dal podnět, že toto se dít nebude, protože banky musí být bezpečné. Takže se to začíná řešit a je ze strany vlády tlak na banku. V Česku se obávám, že by to bylo asi obráceně. Tenhle můj příspěvek se stal trnem v oku až tak moc, že ho pravděpodobně buď sám Jan Cemper z manipulátorů našel, anebo mu ho poslali jeho dobrodinci a podporovatelé, zřejmě pětikoalice, protože jsem si trošku ťápla do slovutného ministra financí, který by pravděpodobně se nepostavil proti bankám českým. No tak nevím, jak se to dostalo. Vlastně jsem nedostala tu odpověď, protože Jan Cemper celý rok nereagoval na můj e-mail, kde jsem chtěla vysvětlit, co se vlastně stalo a jak pak čekroval informace z mé kauzy. A hlavně z mé kauzy Nigela Farage. Pojďme se totiž podívat, co o mě tento vykutálený šmejd, obchodník s dezinformacemi napsal. Dnes se to jmenuje aktualizace, ovšem, předtím to tak nebylo. Nigelu Farageovi nebyl zrušen účet kvůli názorům. Na sociálních sítích koluje video ženy, která vystupuje jako Janina z Londýna. A na videu tvrdí, že opozičnímu politikovi Nigelu Farageovi měl být zrušen účet kvůli jeho názorům. Podle videa se to v Británii děje často a má se jednat o mstu liberálů za Brexit.
Není však těžké dohledat skutečný důvod zrušení účtu. Prestižní banka pro bohaté Counts, která minulý týden Nigelovi Faragovi uzavřela účet, tak udělala z důvodu neplnění smluvních limitů účtu. Podle BBC musí klienti Counts mít na účtu 1 000 000 liber na investice či 3 miliony liber na běžném účtu. Farage minulý týden uvedl, že mu banka uzavřela účet z politických důvodů jako pomstu za Brexit a nemůže najít novou banku ochotnou mu účet Británii vést. Podle informací BBC však Counts nabídli Faragovi převod pod mateřskou Natwest, která tak přísné limity na účtech nemá, píše web Echo24, který je znám konzervativním pohledem na svět. V Británii mohou být bankovní účty zmrazeny z různých důvodů, například kvůli podezření z praní špinavých peněz nebo kvůli podezření z podvodu. Banky mohou také zmrazit účty kvůli nedostatku informací o zákaznících nebo kvůli podezření z terorismu. Neexistuje důkaz o tom, že by banky rušily účty kvůli názorům jejich majitelů. Mimochodem, Nigel Farage později uznal, že Brexit nebyl úspěšný a že ekonomika z něj nemá žádné výhody. Podle něj se země ekonomicky z Brexitu nestala lepší a obvinuje z toho konzervativní politiky za špatné řízení odchodu z Evropské unie a jednotného trhu. Toť celý článek. Mimochodem, ta poslední doložka o tom, že Brexit byl vlastně špatný, ta přece do toho článku už vůbec nepatří. Že jo, když už bychom byli akurátní. Ale to byla jenom další jedovatá slina z článku, který byl o ničem. No, takže to se stalo tady 7.7.2023. Podle mě to bylo ještě ten den nebo den poté, co jsem uveřejnila tohleto video. To jsem uveřejnila jenom na X, ne na YouTube, protože jsem ho zveřejnila tak nějak v rychlosti. Pak ještě večer jsem dávala další informace, další video na YouTube, to tam je dodnes, na to vám dám odkaz. A budeme se celé kauze debankingu, která je mimochodem velmi zajímavá a dosahí ještě do dneška, věnovat speciálně v dalším videu, protože to je velmi závažné a zajímavé téma. Nicméně, které ještě navíc díky tomu, že Nigel Farage to rezonoval, tak to odhalilo další dost děsivé věci ještě z minulosti. Mimochodem, jak pokračovala tahle kauza dál? Tak prosím vás. Já jsem to vůbec nevěděla, protože takovéhle divné organizace, jako jsou manipulátoři, a tak vůbec jako nesledu. Sice jsem o tom slyšela, že v Česku se něco takového děje, že vznikly tyhle organizace, ale přišlo mi to úsměvné. Já jsem v roce 2005 jsem založila taky neziskovku, 2005, ano, jako nežertuju prostě takhle dlouho. A založila jsem to ještě na škole, když jsem byla na vyšší odborné škole publicistiky, ještě se svými přáteli. A víte, co jsme dělali? Dělali jsme mediální výchovu, kde jsme vysvětlovali, jak se dějí chyby v médiích, prostě většinou z časového presu nebo ze špatné interpretace některých věcí, že novináři nemají čas nebo prostě nemají dostatek informací. Takže skutečně dezinformace vždycky byly v médiích, nebo dezinformace, misinformace, fake news, nebo prostě články, které nebyly původně dezinformační, že u dezinformace musíte mít nějakou chtěnou formu, musí tam být jako úmysl uvést druhou stranu v omyl. Jinak je to prostě jenom článek, který je chybný, který má chyby, ale výsledek může být stejný jako ten dezinformační. No prostě je to poměrně zajímavé téma určitě. A řekněme, že se tomu tématu s přestávkami věnuju, no, asi v loni tomu bylo minimálně tedy 18 let, teď tomu bude 19 let. Přijde mi úsměvné a v životě by mě nenapadlo dávat si jakoby nějakou, že jsem jako fact checker, že budu někoho kontrolovat, jestli mluví pravdu nebo ne. Proto to neděláte. Většinou se snažíte vysvětlit spíš lidem, aby si dávali pozor, nevěřili úplně všemu, bohužel i v normálně mainstreamových médiích, a to už jakoby dávno s předstihem. Takže dělala jsem dost, bych řekla, zajímavých projektů na tohle téma. A proto, když jsem potom slyšela, že vznikají nějaké nové organizace na nějaký fact checking a podobné kraviny, tak jsem si říkala, ježiš, to je nějaký divný, to bude asi něco jako pětikolky nebo nějaká zase blbost, no, což se ukázalo, že zhruba je. Co je ale zajímavé na tomhle, že já jsem to teda vlastně nesledovala. A vlastně asi po 14 dnech se 27. července až aktualizovali. Takže 7.7. to tam nechali viset asi 14 dnů. A mezi tím, to já jsem nevěděla, za mě bojovala Společnost pro obranu svobody projevu, čímž to jim moc děkuju, a další lidé. A já jsem potom, já jsem vlastně to vůbec nevěděla, až najednou jsem nějak jsem si všimla, že na Facebooku mě zavukoval pan Matouš Bulíř, který se také věnuje prostě zase odhalování těch šmejdů od obchodníků s dezinformacemi, jako je pan Cempr a tak. A já jsem se podívala, jako
teprve jsem se podívala, zjistila jsem, že o mě fakt koluje nějaké video a to už bylo, to už byl moment, kdy totiž jsem potom koukla i na X-ko, na Twitter a koukla jsem a říkala jsem, co se to děje, protože jsem najednou měla strašně, strašně moc takový to jako notifikací, že mě někdo taguje a říkala jsem si, co se to děje. A teď jsem najednou šla a dívala jsem se, že ty lidi se jako radujou. A já jsem si řekla, jestli radujou, je to něco se mnou a já nevím, co to je. Protože, abyste rozuměli, tak v ten moment, kdy mě všichni zatagovali a začali se radovat, tak ten článek tam nebyl. On totiž se stala taková věc, že BBC, ze které všichni čerpali tyhle informace, jak česká média, tak manipulátoři, tak i zřejmě tedy Echo 24, které potom manipulátoři také vzali, také je chtěli očernit samozřejmě, protože Echo 24 je také na ty špatné barikády podle těch jako hodných. A oni se všichni bránili, jakože mají ty informace od BBC, jakože BBC je neomylná, což je nesmysl. Jo, podívejte se dnes. Když krátce poté, co začal konflikt Palestina-Izrael, nebo začal taky never ending, tak pro palestinští příznivci šli, polili stěnu BBC červenou barvou a spousta lidí, jakože mají ruce od krve, že špatně informujou a byla spousta, levice prostě nevěří BBC a nevěří vlastně ani pravice. Je spousta lidí, který nevěří BBC, že je podjatá a to zdaleka nedělá takový přišlep jako česká televize s důrazním. Takže všichni víme, že i BBC se může mýlit. Už se omlouvala několikrát a nebo měnila potom své zprávy na základě stížností na Oxcom britský a Ofcom teda, což je něco jako rada, velká rada pro rozhlasové televizní vysílání. A všichni prostě, že BBC se nemůže plést, když to takhle řekli, BBC to takhle uznala. No a víte, co se prostě stalo? BBC vydala prohlášení, že ne, BBC se omluvila, že skutečně je to všechno jinak. A všechno to, co o mě a Neždu Farážovi manipulátoři, tedy Jan Cemper, napsal, tak vlastně se ukázalo, že není pravda. Teda kromě toho, že se jmenuje Nigel Farage, že udělal Brexit a já jsem měnila z Londýna. On mě už teda potom ani nenapsal v té omluvě. No a zajímavé na tom všem bylo, že lidi samozřejmě jim začali psát. Děkuji znova společnosti na obranu svobody projevu, která se také v tomhle evidentně angažovala. A já se velmi omlouvám, že jsem tohle video chtěla natočit dřív, ale nějak jsem to odkládala, pak už mi to přišlo zase moc pozdě, ale teď jsem si řekla, že na to ta pravá chvíle. Tak a je to takový rok zakončení, a ještě já myslím, i proč jsem trošku čekala. Víte, manipulátor Jan Semper reagoval, víte jak, prostě ten článek smazal. Ale oni si to ty lidi už naskenovali a právě pan Bulíř byl tak hodný, že mi poslal vlastně původní znění, jak to takhle vypadalo, protože to už tam nebylo. Já jsem taky vlastně, když jsem to hledala, že jo, tak jsem takhle šla na stránky, koukala jsem se, tady jsem si tenkrát dělala i print screeny, všechno prostě, natáčela jsem si obrazovku, abych to měla všechno zkontrolované. A tady jsem opravdu viděla, že ten článek v web archivu je, ale když na něj kliknete, tak už tam nic není. Prostě ho smazal. No a teď oni se všichni smáli, měli radost, protože jsem potom pochopila, že ty manipulátoři Jan Cemper evidentně prostě už napáchal dost škody a šlápl hodně lidem na kůří oko. Což se mimochodem ukázalo také v tom, že oni potom vstoupili do likvidace, to se ještě podíváme, celá ta společnost, a teď už zase likvidaci nejsou. Zajímavá story, protože hodně lidí je žalovalo, nebo připravovalo žalobu. Pojďme se na to podívat a pojďme si říct, proč jsem nakonec manipulátory nezažalovala. Protože spousta lidí se na mě hrnul, potom totiž mi potom psali a tagovali mě a říkali, helejte se, chtěte od nich omluvu. Chtějte od něj omluvu. Já jsem říkala, no chtějte omluvu, vynucovat omluvu od někoho. Víte, to je prostě jako, to je jako vynucovat si manželství. Jo. Vynucujte si manželství pro všechny. Vy chcete lásku, ne manželství. Vynutíte si manželství, pak si nemáte koho vzít, protože vás nikdo nemá rád. No tak jako k čemu to pak je, že jo? Je podobně jako prostě chtít někoho od někoho omluvu, jak se vám jakože omluví. K čemu to jakoby je, když to stejně jako necítí, že jo? No a tak... Tak jsem si říkala, nebudu to hrotit, no ale šupky rubky, asi to bylo hodně velký ten tlak, takže pak jsme dostali všichni omluvu, tadyhle podívejte se, nová verze a podívejme se, jak to udělali. Jo. Takže místo, aby tam napsali velkými těmi, jakože to je chyba, tak udělali toto. Moji fotku vyměnili za fotku Nigela Faráže, za jakou trochu podivnou fotku, ale je fakt, že mohli vzít horší, vzhledem k tomu, že ho evidentně neměli rádi, teda neměl rád pan Semper.
A tady už píšeme, udělali to tak, že udělali aktualizace a Najču Farážovi byl zrušen účet kvůli názoru. Takže slovíčko nebyl zrušen kvůli názoru, nahradili slovíčkem byl. A teď napsali, a kupodivu toto bylo opravdu pravda, a psali. Náš web vydal 7. července článek, který vyvracel v tu dobu dostupné informace, například článek BBC, o zrušení bankovního účtu v tomto znění. V tu dobu, mimochodem, vnímáte to? V tu dobu dostupné informace. To je přesně ono. Někdy máte v danou dobu dostupné informace, na základě nich konáte, pak zjistíte a myslíte, komentujete, pak zjistíte, že to bylo trochu jinak. A Jan Semper stačilo by, aby počkal pár dnů, pak by zjistil, že to je třeba jinak, že jo? A trochu zvláštní, že jo? A já, která jsem to hned takhle správně komentovala, tak jsem byla ta špatná, přitom v rámci dnů. Wow. Ono to trošičku koresponduje s takovým tím lidovělým pořekadlem, co se začalo říkat za covidu a tak. A začalo se říkat, že rozdíl mezi informací a dezinformací je půl roku, že jo? Si počkejme si, uvidíme, že to, co označují, že je dezinformace, se zjistí, že je pravda. No, takže pokračuju. Takže v tomto znění. Na sociálních sítích koluje video ženy blabla, to, co jsem vám před chvílí četla. Tentokrát už tam teda není ta moje fotka. Tak a tady poté dali aktualizace 27. července 2023. Banka nakonec uznala, že účet smazala z politických důvodů. No ovšem. Wow. Banka se už za své chování dopisem od šéfky mateřské společnosti omluvila. Důsledky skandálu jdou ale ještě dál. Britská vláda už chystá novelu přepisů tak, aby banky musely klienta na zrušení účtu upozornit 3 měsíce předem. Farážovi ale omluva nestačí. Tvrdí, že obdobné zrušení účtu postihlo tisíce dalších lidí a firem, jejichž případy v médiích nevyvolají takovou pozornost a jsou tudíž vůli bank vydáni na pospas. Nejedná se podle ní o exces jedné instituce. Faráč britskému deníku The Daily Mail řekl, že ho po vyhození od Couch odmítlo 10 dalších bank. Alison Rose, která stála v čele NatWest 4 roky, rezignovala ve středu nad ránem poté, co přiznala, že sdílela důvěrné informace, které se týkaly účtu Nigela Faráže z BBC. Udělala jsem vážnou chybu v úsudku, když jsem probírala vztah Nigela Faráže k Vance z BBC. Uvedla v úterý. Ještě ten daný dozorčí rada banky vyjádřila důvěru několik hodin. Poté v 1:30 ráno ve středu rezignovala. A teď prosím omluva. Jana Cempra, za vydání původního článku se omlouváme. Tečka. Za to, že dva týdny nechal kolovat prostě něco neuvěřitelného, kde mě v podstatě nepřímo označoval za nějakou dezinformátorku, která šíří nějaké bludy. Přičemž aby poté uznal, že jsem měla ve všem pravdu, k čemu takový článek je? K čemu jsou takový manipulátoři? Popravdě řečeno, já jsem si řekla, kdo ten Jan Semper je, tak jsem se pak dívala, že jsem si říkala, má cenu to nějak s ním řešit, když už se teda omluvil, protože mě to přišlo vtipný. Mě mezi tím totiž přibylo docela dost followerů na X-ku speciálně. Spíš mě trošku jako maličko proslavil, pár lidí si mě všimlo a to bylo asi tak jako všechno, takže mě to vlastně nakonec pomohlo. A vzhledem k tomu, že jsem zjistila, že Jan Semper je poměrně známý tím, že tak nějak jako vydává zajímavé informace, takhle kulantně to řeknu, no tak já jsem se prostě vyhledala video. Tady jsem viděla rozhovor Daniela Vávry a Stanislava Bláhy, který dělali rozhovor s Janem Semprem. Toto, ten uprostřed nich je Jan Sempr. A já jsem si pustila kousek toho videa a řekla jsem si, že nemá smysl jako jít proti tomuhle člověku, že je to jak stošení nevinátek. Toto je mimochodem jeho zpověď o tom, jak fungují ten jeho biznis. První věc, jakoby demagog je Shannon ICFN, organizace mezinárodní,
jakoby, která nutí fact-checkery, my jsme teď v procesu schvalování, nutí jakoby ty fact-checkerové organizace jakoby dodržovat nějaký kodex práce, jak mají postupovat, jak ten fact-checking přesně musí vypadat a tak dále. A hrozně jako my už jsme v tom procesu asi půl rok a fakt to není jako sranda, že tam dáte jako žádost a oni vám to ze strany schválí. Fakt to není, ten proces trvá, ten proces trvá asi rok a půl, než budete členy nějaký ty mezinárodní sítě a organizací, které mají právo jakoby tohle dělat. Je tam nějaký kodek, jeden z těch principů. Ta organizace je, ale zase soukromá, no, jako prostě... Ne, teď dodává ten jako kodex toho SN, tak tam je, jako jsou to mediální společnosti soukromí, jsou to veřejné jako organizace typu, já nevím, BBC a je to prostě a nějaký někým nevolený spolek lidí, kteří si řekli, jsou tam že... třeba zástupci Evropské komise, Evropské komise Evropského parlamentu a tak dále. A jakoby ten princip, říkám, je hrozně jako složitý, já bych vám to fakt mohl vysvětlovat. Já věřím, já jako respektuju jako instituce, kdy jako proběhly nějaké volby a tam jako někdo byl zvolen do své funkce na základě toho, že představil nějaký program. Já prostě nerespektuju organizaci, která prostě si jako jen tak jako řekla, a my teďka budeme říkat, co je pravda, co není, a tady jako vlastně přizveme Evu Jourovou, aby jako to dala štempl, že jsme vlastně strašně super, a pak tady bude BBC, která vlastně teďka i možná Johnson zruší, a pak tady budou teda jako nějaký prostě New York Times a nějaký prostě noviny, které v posledních 4 roky ukazovali, že jsou naprosto totálně jako zaujatý politicky. A my budeme říkat, co je pravda. Proč jako to říká? Takže Facebook zaprvé od té organizace vyšaduje nějaký ten štempl, dejme tomu nějakou jako by tu licenci té mezinárodní fact-checkové organizace, že dodržuje kodexy. No, nebudu ošklivá a nebudu jakoby říkat nějaké hloupé vtipy o tom, že inkluze opravdu funguje, ale víte, když se podíváte, já se přiznám, já ráda v úvozovkách bojuju s lidma, kteří jsou na mé nebo vyšší úrovni, protože máte jakoby radost z toho, jakoby máte radost, že jste uspěli. Já nemám, jako moje zábava není bojovat s lidma, kteří jsou pod mojí úrovní, jako jsou, jen Semper je prostě pro mě strašně snadná kořist, kdybych to tak řekla. Jo, prostě bojovat s tímhle člověkem, jakou z toho můžete mít radost. Víte, já vám to jenom ukazuju proto, abyste viděli, že s jakými lidmi, jaký lidé jsou na nás v uvozovkách, když to tak blbě řeknu, nasazení, jaký jsou podněcováni k tomu, aby strážili. Víte, je to jak vždycky vyberete toho. Trošku mi to připomíná, vždycky v těch koncentrácích byly kápa těch jednotlivých domů, vždycky ty zlodějové, jaký ty největší vyvrhalové, protože se vědělo, že ty budou kolikrát ještě horší než ty dozorci, anebo prostě ty největší blbci. Jo. Tak to nevím, jaký má smysl, když na takovýhle funkcí, kdy máte mít fact-checking a opravdu prostě slušný fact-checking, který skutečně napravuje informace, proč máte mít na tom takovýhle lidi, který, abyste dělali fact-checking, tak nejen, že musíte udělat tu původní novinářskou práci, ale ještě dvojnásobně to zkontrolovat. Já jsem se rozhodla, že nejdřív tedy napíšu, že to udělám takto. Nebudu pana Cempra grilovat, budu ho brát tedy jako v uvozovkách kolegu, musela jsem se trošku přemoc, ale snažila, napsala jsem mu, řekněme, velmi profesionální a vstřícný dopis. A tady jsem mu napsala, kromě dalších věcí, konkrétně. Pojďme se podívat na můj případ. Opravdu bych ráda věděla, jak jste článek o mně zdrojoval a kdo vás na něj upozornil a jak jste přišel na to, že šířím nějaký hoax. A proč jste nepostupoval klasickou cestou, tedy přímého oslovení mě a dalších aktérů, Panky, Nigela Farage, tiskového odboru Downing Street, mají rozsáhlý odbor pro média. Tady jsem mu psala nějakou zkušenost, že jsem s nimi měla jenom dobrou spolupráci, jakoby dobrou práci, že mě vždycky odepsali. Pokud vaše znalost angličtiny nebo vašich kolegů nebyla dostatečná, proč jste nekontaktoval některého z českých novinářů žijící v Británii a vyzala jsem mu, že je zde, psala jsem konkrétní jména, zahraniční zpravodaj rozhlasu, české televize, případně dlouhodobý zpravodaj české televize, a tedy nevím, abych
jim nedělala teď trochu jako asi negativní reklamu, nebude teď zmiňovat, o nich to není. Napsala jsem, že si to mohli ověřit u nich, pokud tedy mi nevěří, protože samozřejmě chápu, že já jsem na té špatné straně barikády, protože mohu být podjatá, že jsem byla pro Brexit, takže samozřejmě jsem na straně Nigel Farage. Tady jsem mu na to napsala, budu ráda, když se věci vyjasní a pokud budete chtít příště potvrdit informace ohledně záležitostí, které sedí Británii, můžete se mi ozvat, pokud ve mě samozřejmě budete mít důvěru. Pak jsem napsala, každopádně bych velmi ocenila, kde bychom mohli záležitost probrat, jak k ní došlo a eliminovat případné další podobné omily a osobně si popovídat o našich společných tématech. Ať již na ně máte pohled stejný či rozdílný. Takže jsem mu nabízela prostě nějaké formy komunikace. Děkuji za dočtení e-mailu a těším se na vaši zpětnou reakci. Reakce nepřišla. Ten e-mail pravdou teda je, že já jsem se k tomu dostala až 37. A pak jsem si řekla, že nechám tak týden na to, až se mi ozve, protože mi přišlo nevhodné se jako bavit. Já prostě nevím, já když někoho někam do něčeho zahrnu, tak mu většinou napíšu, jo? Takhle jako, zvlášť jako pokud to není nějak jako, přijde mi to zajímavé jako kauza, tak si říkám, proč mi nenapsal, jo? Mohl mi napsat aspoň prostě přes Twitter, přes Facebook nějakou zprávu, chvilku počkat, abych se k ní dostala třeba, ale ne. A na tenhle ten e-mail jsem nedostala odpověď a já jsem si řekla, že to nebudu řešit dřív, než si s ním teda popovídám osobně, a abych si nevzkazovala přes média. No a nedostala jsem odpověď, prostě to ignoroval. Psala jsem mu teda na faktické.info, protože jsem zjistila, že on má nějak, kromě manipulátorů, má pak ještě faktické info. Nevím, nerozumím, jak ta společnost funguje, když se teda nikde nebaví. Pojďme se podívat, tahle společnost prostě... V rejstříku máme, že byla založena 21. ledna 2019, pak v roce... Úplně jsem to nepochopila, šli do likvidace. Do likvidace vstoupili 11. srpna 2023, tedy krátce po té mojí kauze. Mezitím jsem pochopila, že jak pan Bulíř, který mi to posílal, tak spousta dalších lidí už jako je žalovali nebo na ně připravovali nějaká oznámení nebo trestní oznámení pro pomluvu a samozřejmě toho, no prostě v každém případě tu likvidaci nějakým způsobem zrušili 6. listopadu 2023 a teď už asi buď fungují normálně, nebo působí jako, že fungují normálně. Pak tady ještě to faktické info, pak založil novou společnost, která se jmenuje faktickéinfo.zs a to jsem nějak úplně jako... Jo, ne, to založil stejně, to založil taky to v roce, ne, to založil v roce, to založil 1. září 2021 a to nějakým způsobem asi normálně funguje. Proč má faktické info, protože na stránkách manipulátoři.cz měl na sebe kontakt a to bylo právě na to faktické info. Takže on má nějak dvě neziskovky, které jsou skrz ty webovky i propojené. Proč má dvě neziskovky na to, jak jsou transparentní finančně a teda absolutně netuším, ale minimálně web manipulátoři je odkazován ve stránek Ministerstva vnitra České republiky jako na jeden teda z těch fact-checking jakoby organizací, kde si máme kontrolovat nějaké zprávy. To je jako neuvěřitelný. Jako tímhle tématem se budeme teďko teda více zaobírat, protože já musím říct, že mně to přijde jako... Víte, je to degradace. Tohle je degradace mediální, gramotnosti mediální výchovy. To je zneužívání téhleté velmi dobré a jakoby, to je velmi dobrá věc, když se ve školách tohle učí, ale teď se to začíná používat k indoktrinaci. Učí to, umíte si představit prostě, že tenhle člověk má i přednášky, tenhle člověk nám určuje, kdo z nás má pravdu, kdo z nás ne, přičem se většinou mýlí. A když se podíváte dnes na ten web manipulátor, znova si ho mají ho ještě nějak upgradeovaný, zase tam řeší prostě nějaký šity s prominutím. Jako, když jsem se dívala na začátek, tak tam měli pár docela dobrých věcí, kde třeba nenaletět nějakým jako šmejdům nebo tak, jo, prostě různým, nebo nějakým věcem. Je to otázka, jako do jaké míry, jo, do jaké míry ne to dělat, ale dobrý. Ale oni asi, aby vykázali činnost, tak se věnují prostě tomu, že se v podstatě stačí, abyste se těm lidem, to nejsou jenom ty manipulátoři, ale nějaký ty další, jsem pochopila, demagogové a podobně, abyste se dostali do spáru těm lidem, tak v podstatě stačí, že se neklaníte svaté pětikolce, že nejste úplně nadšený a neslzíte dojetím, když vidíte vlajku Ukrajiny,
A nebo i Izraele, což tak jako v Česku není úplně jako problém, česká společnost je povětšinou proizraelská, ale já nevím, tomuhle nerozumím. Podle mě tohle není zdravý vývoj společnosti, nechápu, kam to spěje, když takovýhle lidé jsou na nás nasazený. Když ten člověk nemá ani vystudovanou žurnalistiku, nemá nikde pořádně v médiích nepracovat, tohle není ani novinář. Jako to je... A tohle člověk jako je uváděn mezi fact-checky. A když se podíváte na nějaký ty další, který cituje Český rozhlas, Česká televize, jako chápete, že to dělají, tohle to prostě dělají lidi, který se nikde jinde neuplatí, neetablujou, nemají žádné místo ve společnosti, neumí si udělat nějaký svůj jako projekt, který opravdu je dobrý, který je uživý. A tak dělají to, že nenávistně ničí a pokouší se ničit a degradovat ty, kteří na rozdíl od nich něčeho dosáhli, něco umí. A mě úplně fascinuje, že oni řeší ještě věci, jak může Jan Semper, který asi evidentně neumí ani anglicky komentovat jakkoliv události nebo řešit události z Británie, Ameriky. Já tomu nerozumím. Jo. Ty tam má zase na stránkách, jak vysvětluje, jak je blbost, jak na Trumpa útočil republikán, akorát tam má zapomenuto jako nějaké další konsekvence, že ten člověk měl jenom chvíli tu průkazku, že se pravděpodobně infiltroval, že už vylezají na povrch další informace, že byl placený, že naopak on posílal demokratům, jako, že to byl jejich fanoušek a tak dále. Prostě vidíte naprosto jasně, že to je tendenční. A teď si představte, jak nebezpečný, já jsem asi do téhle té chvíle si neuvědomovala, jak nebezpečný je vlastně ještě navíc indoktrinovat děti ve školách tímhletím. Místo, aby se jim ukazovalo, že dezinformace mohou jít ale i z mainstreamu, což se donedávna opravdu normálně jako dělalo. Já jsem opravdu na tom tehdy před těmi devatenácti lety ode dneška začínala v podstatě jako tu mediální gramotnost, mediální výchova se tomu tehdy říkalo. A dneska opravdu tohle dělají nějaký podivný samozvanci. Takže prosím vás, nevěřte těmhletěm. Všechno, co tam je, tak velmi, buďte velmi obezřetní. Já ještě jednou velmi děkuju všem, kteří se mě zastali. A je teda pravdou, že když jsem viděla Jana Cempra a pak vidíte třeba pana Foltýna, tak víte, že tenhle, jako je fakt, že jsem ráda, že tenhle post má spíš pan Foltýn než pan Cempr. Přijde mi, že opravdu vybrali ze všech těch lidí, kteří se věnují tomuhle dezinformačnímu biznesu, tedy odhalování dezinformací, tomuhle biznesu skvělém, v úvozovkách biznesu, jako ve smyslu anglickém biznes, jako činnost. A téhle činnosti, on je asi opravdu z nich nejchytřejší. Drsím. A v téhle situaci je Česká republika, v téhle situaci je naše demokracie. Sem jsme to dotáhli. Tihle lidé nám říkají, co je pravda, co ne. Tihle lidé si nám dovolí říkat, jestli máme pravdu nebo ne. Tihle lidé říkají, wow, ona řekla, že mu byl zrušen účet, ale no tak není. Nebyl mu zrušen účet kvůli dezinformacím, aby pak napsali, že byl a že jsem všechno, co jsem říkala, byla pravda. Proč? Ale děkuju. Já vám děkuju. Děkuju vám za nový followers. Děkuju vám vlastně za promo. Já vám musím jedině poděkovat. Stejně jako všem ostatním. A ostatním lidem musím říct znova ještě, buďme bdělí. A nevěřme všemu, co bojovníci proti dezinformacím píšou. Protože, jak vidíte, jejich fact-checking je děravý. Děravý jako sítko. Všechno jim proklouzne mezi prsty. Hezký den a v dalším videu si popovídáme o celé kauze debunking, které jsem se věnovala právě před tím rokem, protože odtajnila velmi zajímavé informace, které mimochodem vláda třeba Davida Camerona schovávala. Mějte se pěkně, hezký den vám přeju, Janina z Londýna.